Nejjižnější moravské město, které se rozkládá při soutoku řek Dyje a Moravy. Ústřední stavbou města je kostel Povýšení svatého kříže. Z jehož věže je krásný výhled na okolní obce a lužní lesy, které jsou protkány spoustou cyklostezek a historických památek. Místní muzeum prezentuje kulturu bydlení a života v 19. a na začátku 20. století. Koná se tu také mnoho výstav a akcí, jako například akce Muzeum a tradice. O zářijových hodech můžete spatřit lanžhotské šohaje a děvčata v nádherném lidovém kroji. Velkým lákadlem je také ruční stavění hodovní máje. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.